bez mozku, ale přesně tak. Vezmi ti jeden? Teď kam? Teď doleva bys měl. Nik sází dneska, ty vole, Nik má den. No. Jej, to bude hrozný gang. Nechceš nic, tady nechceš nic. Jaký schody? No to je ono, ty piče, tady je to celý nějaký. To byla taková cesta! Čau, jsme dobře vodili. Čumek mu tam hoří ta střecha. Hej, což je jako UFO, kde to kurva jsme, ty vole? Ale tady je ten kámen úrazu mníchů určitě. Jsme nahoru, vole, nahoru mě říct. To je právě, když jsme v Rusku, čumla ty nápisy, to jo. Chcete zpátky, už vám to chybí, jo? No, už nám to chybí, to... Došel cash. Jde tak, musím tak znova zatankovat. Celý zelený. Přesně tak.
Jakoby! Mě dobře.